Biologie je záhadný pojem, má mnoho různých významů. Pro začátek zapomeňme na toto slovo. Udělejme si myšlenkový experiment. Představme si, že máme kouzelný prsten, jim otočíme a místo dnešních lidí, jak tu sedíme, kteří jsou kolem nás, tu jsou lidé z roku 1400 a jinak vše zůstane stejné. Takže na hradě v převleku Miloše Zemana bude Václav IV. V parlamentu budou v převleku poslanců za ODS a TOP představitelé středověkého vysokého kléru. V převleku sociálních demokratů budou představitelé pražského měšťanstva. Co by se stalo? Všechno ostatní by zůstalo, jak je. Všechny dnešní technologie, auta, školství, vzdělávání, univerzitní, zdravotnictví. A přesto, jak je jasné, by vše přestalo fungovat. Když to řekneme v klasické Marxově terminologii, tak potom nejsou ve hře jenom produkční vztahy a produkční prostředky. Ty by zůstaly stejné, takové, jaké jsou dnes. A přesto by celý dnešní řád přestal fungovat. Čili tady musí být ještě nějaký další prvek. Kromě těchto dvou, které vymezují, řekněme, sociální formaci u Marxe, produkční vztahy, produkční prostředky. Tento třetí prvek lze označit jak? Jako ideologii. Ideologie se dá chápat v určitém základním významu jako to, co formuje, utváří jedince tak, aby myslel a jednal ve shodě s existujícím řádem. Čili ideologie, jednoduše řečeno, je to, co utváří jedince tak, aby zapadl do dané společnosti. Tato formulace je odvozena od Louis Althussera, který o tom píše ve svém slavném článku Ideologie a ideologické státní aparáty. Ta myšlenka je, myslím, právě základní, co se týká ideologie. Protože ideologie se dá zkrátka pochopit jako to, co zajišťuje fungování daného řádu. Pak si postavme otázku, co všechno může plnit ideologickou funkci. Takže jedno, říká se, že to může být vládnoucí doktrína. Vládnoucí doktrína může vystupovat jako ideologie, to znamená jako to, co určuje jedinci k tomu, aby plnili své funkce ve společnosti. Jenže se můžeme zeptat, zda vládnoucí doktrína v minulém režimu měla ideologickou funkci. Jednoduše řečeno, oficiální nauka marxismu-leninismu, obsah rudého práva, hesla a slogany na prvomájových původech měly ideologickou funkci, to znamená působili na jedince tak, že je nějakým způsobem přetvářeli tak, aby plnili svou roli ve společnosti. No, pokud hovoříme o pozdní fázi minulého režimu, to znamená řekněme o době takzvaného reálného socialismu,
Stalinismus teď nechávám stranou, to je jiná problematika. Tak, kdo si, představme si, že by někdo bral doslova to, co se píše v Rudém právu, že by tomu opravdu věřil. Teď by s tím vystoupil třeba na nějaké stranické schůzi a řekl, ono to je skutečně tak, jak se píše v Rudém právu, že na západě lidé žijí katrčí. A teď ostatní to říkali také, ale najednou se objeví někdo, kdo to myslí vážně. Pravděpodobně by se to považovalo za provokaci. Je přece jasné, že tomu nikdo nemůže věřit, ale my všichni to říkáme. Ovšem, když se podíváme na to, jak popisuje tuto situaci Václav Havel, tak to není úplně přesvědčivé, nebo nevystihuje to hlavní problém. On píše, jo, je to známá pasáž Moci bezmocných o zelinářovi. Zelinář každý rok vystaví příslušné na hesla, plakáty ve výloze zelinářství a zároveň ví, že to je všechno jinak a nesouhlasí s tím, myslí si svoje. Ale nikdy to neřekne, co si myslí a zkrátka vždy jenom vystaví hesla a transparenty, jak se to od něj vyžaduje. U Havla všem to končí u toho, že je tady zkrátka rozpor mezi jeho životní praxí, tím, co dělá, a jeho vědomí. Tím to končí ta analýza. Ten problém byl v tom, že naopak ten, kdo by se ztotožnil s touto doktrínou, tak subvertoval, podkopával dané fungování společnosti. Protože ostatní, pro ně by to bylo zcela nepřijatelné a ten, kdo by se ztotožnil s vládnoucí doktrínou, kdo by, řekněme, je to zelinář, který vystavuje tato hesla v době normalizace a bere je vážně, tak takovýto novinář by se chápal jako provokatér. On by řekl, já s tím souhlasím a dám za to všechno. Že se Sovětským svazem chci být na věčné časy. Takže ten problém byl v tom, že ta vládnoucí doktrína právě nefungovala. Ona, pokud by se s ní někdo ztotožnil, tak se to chápalo jako akt narušení. Z toho vyplývá, že marxismus-leninismus neplnil ideologickou funkci, že v této funkci selhával, nebo dokonce měl efekty, které můžeme nazvat jako převrácená zpráva. Lidé si přečetli v Rudém právu nebo slyšeli v televizi, jak na západě se žije špatně. A zároveň si to převrátili. Pravdou je opak toho, co říkají sdělovací prostředky. Jinými slovy, marxismus-leninismus v době reálného socialismu nebyla ideologie. Další kandidát na ideologickou funkci je takzvané převrácené vědomí. To je druhé, další vymezení ideologie. Ideologie je převrácené vědomí. Co to znamená? Pokud žijeme ve společnosti rozporů, tak tato společenská realita plná vnitřních rozporů vede k vytvoření určité náhražky, která má zakrýt
existující rozpory. Pozorno, vědomí lidí se pak zaměřuje na tuto náhražku tak proto, aby se nezaměřilo na reálné rozpory. Je to mimo jiné z toho důvodu, aby tito lidé mohli, řekněme, neupadali do stavu, řekněme, deprese a bezvýchodnosti. Je to také prostředek k jejich životu. Klasickým příkladem této náhražky v určitých dobách, neplatí to vždy, tak je náboženství. Teď můžeme říct, že minulý režim tedy měl nějakou jinou náhražku, vytvářel něco jiného, než byla než byl vládnoucí marxismus, leninismus, jako ideologie. Jinak řečeno, muselo to být něco, co bylo náhražkou, co vytvořilo náhražku, co fungovalo jako zakrývání existujících rozporů. Z bodu 1 už víme, že to nebyl marxismus, leninismus, ten nefungoval jako náhražka, protože ten nefungoval ideologicky. Co to potom bylo v minulém režimu, tato náhražka? Částečně, aspoň v 80. letech, se touto náhražkou opět stávalo náboženství. Dá se prokázat rostoucí zájem o náboženství na konci 80. let. Ale to nebyla ta hlavní náhražka. Čili nebyla to ta hlavní ideologická forma minulého režimu posledních let. Co tím bylo? Tím touto náhražkou, tou hlavní ideologií minulého režimu nebylo nic jiného než sen o západním ráji. Sen o západním ráji totiž ten se projevoval třeba tím, jaký status měl Tuzex. Ten Tuzex se chápal jako určitý dotek ráje. Kdo mohl nakupovat v Tuzexu, tak se dostal ke zboží, které mělo jiný charakter, než to zboží, které se prodávalo běžně. Nebo příklad, nosily se tašky, kde byly vytištěné názvy nějaké západní firmy. Považovalo se to za projev nějakého vyššího statusu. Ten sen se skládal ze dvou částí. První část byla, že na západě je to, co máme my, to znamená, řekněme, pohodlný způsob života, základní sociální jistoty, de facto právo na práci, vyjádřené sloganem, kdo chce pracovat, tak může pracovat. Takže ta první služka, je to podobné jako u nás. A pak tam byla ta druhá složka, je tam ještě něco víc, je tam větší svoboda, více možností, lepší zboží. Je tam možnost cestovat, je tam zkrátka všechno lepší. Takže my budeme mít to, co máme zde, ale bude to všechno ještě lepší. A tento sen o západním ráji pak působil jako zakrývání existujících rozporů. Proč? Protože vedl ke konzumnímu způsobu života. Tento sen není spojen s politickou aktivitou, ale s aktivitou apolitickou, která se projevuje tím, že my užíváme alespoň to, co nám daný systém poskytuje a těšíme se na to, že jednoho dne přijde
uskutečnění tohoto snu. A to potom se možná projevilo i na chování politické opozice v Československu v 70. a 80. letech, která se vyznačovala jednou zvláštností, že to byla opozice, která byla v podstatě apolitická, která nic neorganizovala, co by mělo reálný politický význam, jako byly akce, které na přelomu 70. a 80. let pořádala Solidarita v Polsku, typu stávky, demonstrace. Československá politická opozice byla apolitická. Podle mého názoru se i ona opírala o tento sen západu, že stačí málo a ten sen se začne uskutečňovat. Tady vidím spojnici, základní pojítko mezi minulým režimem a současným režimem, že totiž tento sen přetrvával i po listopadu a to ovlivnilo chování většiny lidí po demonstracích, které trvaly vlastně jenom několik týdnů, tak se vlastně vše vrátilo ke konzumování tohoto snu. Ale je to sen, který byl hlavní ideologií minulého režimu. Děkuji za pozornost.